Tichá jarní noc ze soboty na neděli 13. a 14. dubna 1996. V poklidném městečku Úvaly u Prahy. Před vchodem do jednoho z domů zastaví černý Mercedes, z kterého vystoupí mohutný chlap. Bez váhání se vydá směrem k brance svého domu, zatímco auto kvapem mizí ve tmě. Jenže v tom se před ním objevuje zakuklený muž, který bez jakéhokoliv slova spouští palbu z automatické zbraně Agram 2000, na které má nainstalovaný tlumič. Během mžiku k němu přiskakuje druhý útočník, který také okamžitě spouští nemilosrdně palbu. Vzduchem se nese hvízdání vypálených střel, křik zasaženého muže a zápach střelného prachu. Útočníci zasáhnou muže nejméně 20krát, než se nad místem opět rozprostře zlověstné ticho. Majitel domu leží nehnutě v tratolišti krve, nad kterým se vznáší štiplavý kouř z vypálené salvy smrtících střel. Náhle u branky se skřípěním kol zastavuje tmavý vůz, do kterého zakuklení muži bez váhání naskakují a ten mizí v šeru noci. Antonín Bila, do té doby neohrožený šéf českého podsvětí, utrpěl 10 průstřelů a 10 vstřelů, přičemž bezprostřední příčinou smrti bylo střelné poranění mozku. Tato událost navždy změní vývoj v českém podsvětí. Příběhu Antonína Bily jsme věnovali jednu minisérii na našem kanále. V ní jste se dozvěděli, že za vraždou romského bose podsvětí stál František Mrázek. Pokud si sérii neviděl, odkaz najdeš pod videem. V tomto videu se podíváme blíže na okolnosti smrti Bily a dozvíte se, proč byl zavražděn vlastním člověkem, kterého sám vynesl na výsluní organizovaného zločinu. Přátelé, vítejte u nového videa na kanále Top Témata. Pokud naše videa sleduješ už delší dobu, ale ještě si nedal odběr, tak ho tam můžeš nyní hodit. Jedním rychlým kliknutím nám pomůžeš v lepším dosahu našich videí. Díky a pojďme na nové video. Vztah Antonína Bily a Františka Mrázka byl do roku 1996, dá se říct, bezproblémový. Mrázek respektoval Bilu jako svého mentora a člověka, který měl široký respekt v podsvětí. Bila pro změnu oceňoval Mrázkovu schopnost vymýšlet kšefty v novém tržním prostředí, v kterém se velmi dobře orientoval. Devadesátky totiž přinesly opravdu velké množství příležitostí pro nekalý zisk, a tak Bila potřeboval někoho mladého a dynamického, kdo se snadno orientuje v nových pořádcích. Přeci jen byl stará škola, co většinu života prožil v socialismu, a svoje místo mezi galerkou si vydobil především ostrými lokty a prvoplánovitým násilím. Na druhou stranu, jejich vztahy byly tak nadstandardní, že toho o sobě věděli až příliš moc a tím se vlastně svým způsobem drželi ve vzájemném šachu, protože ve finále v prostředí organizovaného zločinu neexistují skutečná přátelství, ale pouze účelové vztahy, které mají jediný důvod a tím je zisk a oboustranný prospěch. Vše se ale zásadně změnilo v osudný rok 1996. Antonín Bila totiž díky svým informátorům zjistil, že ho Mrázek podvedl v jednom společném biznisu. Ten spočíval od počátku 90. v tom, že si brali obří úvěry od bank, které následně nespláceli a nechávali pak propadnout zástavy, což byly často bezcenné nemovitosti. V tomto konkrétním případě se dle policejních dokumentů a spisů s názvem Reprodukce, který úvěrové podvody kolem Mrázkovy skupiny mapoval, jednalo o drůbežárnu u středočeského Kolína. Tu hned v roce 1990 zakoupil od původních restituentů jakýsi František S., který se přes svého známého seznámil i se samotným Antonínem Bělou. Běla jednoho dne projevil zájem o Františkovu drůbežárnu. Tvrdil, že má jistého zájemce, který by ji od něj chtěl koupit a že ho přivede na další schůzku. Když se uskutečnila tato schůzka, tak muž, kterého Běla přivedl, se jmenoval František Mrázek. Podvod spočíval v tom, že majitele drůbežárny Františka S. Mrázek přesvědčil, že nastrčený bílý kůň v podobě firmy Carken si vezme úvěr u banky Bohemia a zastaví ho nemovitostí drůbežárny. František S. souhlasil a tak byla v měsících březnu a dubnu 1994 sepsána kupní smlouva. František S. při podpisu této smlouvy obdržel od Mrázka zálohu ve výši 1 milionu korun s tím, že po obdržení úvěru u banky Bohemia bude do 30 dnů uhrazen zbytek kupní ceny, což mělo být 36,5 milionu korun. Jenže restituent František S. byl Mrázkem podveden a další peníze mu už nechtěl dát. Peníze z následného úvěru si rozdělil Běla s Mrázkem a menší část šla na úplatky, zejména pro bankovní úředníky a odhadce, kteří byli Mrázkem korumpováni. František S. ale začal dělat potíže a chtěl od smlouvy odstoupit, což mínil řešit dokonce soudní cestou. Mrázek na něj nejprve poslal gang vyděračů, aby ho od tohoto záměru odradil, ale ten se nedal a šel si stěžovat samotnému Bělovi, což nakonec zafungovalo a Mrázek se s ním po nátlaku Běly vyrovnal. Což bylo unikátní, protože podobné lidi, kteří mu stáli v cestě, nechával obvykle jednoduše zmizet. Jenže tentokrát Mrázek jednal takticky.
Měl totiž s drůbežárnou rozehranou mnohem vyšší partii, o které neměl ani běla tušení, a nepřál si tak pozornost policie, kterou by likvidace Františka S. mohla přitáhnout. O co šlo? Firma Carken měla u banky Bohemia 4 úvěry v celkové výši téměř 38 milionů korun. Ty jistila v bance jinou zástavou, konkrétně sklárnami Janštejn na Jihlavsku, nedaleko Telče. Mrázek sklárny zakoupil v roce 1993 v dražbě. Atraktivnější a hodnotnější sklárnu Janštejn chtěl Mrázek z úvěru banky Bohemia vyvázat. Zástavu skláren zrušil a nahradil je novou zástavou, a to právě objektem drůbežárny ve Skovicích. Mrázek tento lišácký postup vymyslel proto, že existovala druhá fáze podvodu, kterou před Antonínem Bělou tajil. Mrázek měl plán, že sklárnu Janštejn následně koupí jiná, jím ovládaná firma Crystalex.cz, a právě ta získala na koupi těchto skláren další nový úvěr u banky Haná. Tento úvěr dosáhl výše neuvěřitelných 248 milionů korun, o který se s nikým nerozdělil a samozřejmě nikdy neměl být splacen. Když se to Běla dozvěděl, tak poté, co zkousnul zklamání nad drzým jednáním svého chráněnce, začal zuřit. Rozhodnul se, že Mrázkovi udělí lekci a že nebude jen tak nečinně přihlížet tomu, jak je odstavován od peněz a tím pádem i moci. Věděl totiž, co by to znamenalo, ztrátu respektu v podsvětí, který si tak dlouho a pracně budoval, a to nechtěl a hlavně nemohl dopustit. Běla se rozhodl, že udělá to, v čem vždy vynikal. Rozhodl se Mrázka vydírat. Čím? Oba muži měli společné tajemství, nájemnou vraždu Mrázkova nepřítele Václava Dvořáka z Kostelce nad Černými lesy. V této vraždě, která se odehrála v roce 1992, byl František Mrázek v pozici objednavatele, Antonín Běla v roli zadavatele a v úloze střelce figuroval Bohuslav Hájek, což byl Bělův příbuzný. Mrázek za nájemnou vraždu Bělovi zaplatil 300 000 korun. Ideální agenda k nátlaku na vzpurného Mrázka. Způsob nátlaku měl standardní gangsterské schéma. Běla to začal Mrázkovi nenápadně dávkovat tak, že Hájka, který provedl vraždu Dvořáka, je potřeba ukrýt, že musí odletět pryč a že je třeba mu platit a podobně, protože by jinak mohl mluvit. A tak Mrázek, netušíc prozatím, že se jedná o pouhý Bělův trik, platil. Jednalo se o pravidelné částky ve výši 100 000 korun. Peníze si pak Běla dělil s Hájkem. Jenže Běla nátlak na Mrázka stupňoval a rozhodl se hrát vabank a brzy mu dal najevo, že chce podíl z částky 248 milionů korun, které Mrázek vytáhl z banky. Byl to přeci on, kdo ho seznámil s Františkem S., majitelem drůbežárny, která hrála v jeho podvodu hlavní roli. To, co dostal za zprostředkování tohoto obchodu, mu v tu chvíli připadalo jako směšně malá částka. Jenže Mrázek, vlastník geniálního mozku zločince, nepřijel do Prahy na babetě a brzy pochopil, jakou hru s ním Běla hraje. A jelikož i on pochopil, že nyní už jde o samotnou pozici v podsvětí, rozjel soukolí, na jejímž konci byla vražda Antonína Běly 14. dubna 1996. Mrázek se tak stal na dalších 10 let nekorunovaným králem podsvětí, než i jeho život o 10 let později ukončila kulka nájemného vraha. Přátelé, jsme na konci videa. Pokud se vám naše videa líbí, budeme rádi, když nás v jejich tvorbě podpoříte. Stačí kliknout na srdíčko díky pod videem a přispět libovolnou částkou na tvorbu dalšího obsahu. Taky kanál podpoříte tím, když dáte odběr se zvonečkem, like a taky když budete video sdílet na sociálních sítích. Můžete nás navíc sledovat na Instagramu. Link najdete v odkazu pod videem. Díky moc, mějte se fajn a těším se na vás u dalšího videa.